Vítáme vás u 5. vysílání z Hoštecké radnice. První slovo v našem vysílání předáme starostovi města Hoštky Milanu Konfrštovi. Dobrý den, vážení spoluobčané. Neustále se množí dotazy, jak to bude letos s odvozem biologicky rozložitelného odpadu. Rada města vypracovala novou obecně závaznou vyhlášku, která se týká likvidací odpadu jako takových. A ve vyhlášce je obsažena i kapitola, která se týká biologicky rozložitelných odpadů. Tato vyhláška reaguje na změnu legislativy a stejně tak reaguje na to, že jsme vystavili nový skládkový dvůr, kde se dají odkládat všechny druhy odpadu, včetně biologicky rozložitelného. Nicméně rada města zařadila do návrhu obecně závazné vyhlášky i to, že dvakrát na jaře a dvakrát na podzim budou přistaveny velkoobjemové kontejnery na větve, trávu a listí, které budou vyhrabány ze zahrádek. Po zbytek roku budeme potom přistavovat valník městského úřadu tak, aby bylo i v průběhu roku možné odkládat nejrůznější biologicky rozložitelné odpady. Nejbližší termín pro přistavení těchto velkoobjemových kontejnerů je poslední víkend v březnu a první víkend v dubnu. Takže tam budete mít všichni možnost odložit to, co teď vystříháte se zahrádek. Dále bych vás chtěl pozvat na zasedání zastupitelstva města, které se bude konat 15. března od 17 hodin v obřadní místnosti městského úřadu. Prvními dnešními záběry zavítáme na dětský bowlingový turnaj, který proběhl ve čtvrtek a pátek 23. a 24. února. Tento bowlingový turnaj pořádá pravidelně firma Chvalis ve spolupráci s Hošteckým sportareálem. Nyní slovo předáme panu Milanu Chvalinovi a také starostovi města Hoštky Milanu Konfrštovi. Tak milé děti, dovolte, abych vás přivítal na 14. ročníku bowlingového turnaje o putovní pohár společnosti Chvalis SRO. Tato soutěž je tradičně uspořádána ve spolupráci s provozovateli sportovního areálu. Letošní ročník již druhým rokem je to firma manželů Slivanských. Chtěl bych popřát vám všem, vidím, že je vás tady skutečně hodně, mám z toho velkou radost, aby turnaj se nesl ve sportovním duchu fair play. Vzhledem k tomu, že vás je opravdu přihlášených hodně, tak je rozdělen do dvou dnů, přičemž dnes je první a třetí třída, takže držím všem palce, ať se daří, ať se nikdo nic neudělá. Máte tady připravené i skvělé pohoštění, takže i přeji dobrou chuť a dobré zážitky. No a zítra budeme pokračovat, komentář k zítřejšímu dní bude pokračovat. Takže já předám slovo panu Slivanskému, který vám řekne několik slov ohledně organizace. Dobrý den, dovolte i mě, abych vás přivítal u nás ve Sportcentru v Hošce a těším se s vámi společně na 14. ročník tradičního bowlingového turnaje, který se pořádá hlavně díky panu Chvalinovi a jeho firmě Chvalis SRO, která je generálním sponzorem každého ročníku. Takže jemu patří velký dík a velký potles, protože díky němu jste tady dneska, můžete tady soutěžit o ty krásné ceny a odnesete si hodnotné ceny a spoustu zážitků. Byl jsem velice mile překvapen atmosférou a soutěživostí dětí. Myslím si, že turnaj měl atmosféru tak jako ostatně vždycky a já bych chtěl poděkovat hlavně jednateli společnosti Chvalis panu Chvalinovi za to, že pravidelně tento turnaj pořádá a dále bych chtěl poděkovat manželům Slivanským, kteří turnaj organizovali za sportovní centrum.
Celkem se tohoto ročníku zúčastnilo 51 dětí a výsledky jsou tyto. V nejmladší kategorii první až třetí třída zvítězil Matěj Balok, na druhém místě se umístil Jirka Schinfeld a třetí byl Jára Slivanský. V kategorii čtvrtá až šestá třída zvítězil Josef Balok, druhý byl Martin Bauer a třetí Tereza Verešová. V nejstarší kategorii sedmá až devátá třída zvítězil Adam Štekr, na druhém místě Michal Rieger a třetí Marek Máj. Absolutním vítězem celého turnaje byl Adam Štekr. A nejmladší účastnicí byla Kateřina Wollenheitová. A absolutním vítězem se zároveň stává Marek Štekr. No, já bych to jenom lehce okomentoval. Takže 14. ročník soutěže bowlingu o putovní pohár společnosti Qvalis předávám tomuto mladému muži a přeju mu, aby se ho rok užil, trénoval, hlavně trénoval a pokusil se ho získat třeba příští rok. Ale budeme doufat, že nám ho vrátí v pořádku. Takže i tak gratuluju a na rok ho máš. Nyní vás zveme na odpoledne pro seniory, které uspořádalo město Hoštka ve středu 1. března, jako již pravidelně v hotelu u Lišky. Na úvod posezení se hrála hra bingo, vítězové tentokrát byli pan Jiří Herbrich, paní Antonie Hubalová, paní Věra Mesteková a pan Arnoš Cvatoš. V tanci a poslechu nám hrál pan Jan Kačány a nechybělo ani pohoštění. Všichni, kteří dorazili, se výborně bavili. Nyní pro vás máme blok pozvánek. Město Hoštka vás zve na pohádku pro děti, Pejsek a kočička jdou do divadla. Hraje divadelko Romaneto a divadlo se koná v úterý 14. března od 17 hodin na sále radnice v Hoštce. Vstupné je zdarma. Sbor dobrovolných hasičů Malešov pořádá v sobotu 18. března hasičský ples. K tanci a poslechu hraje kapela Fantazie, vstupné je 150 korun. Vstupenky můžete objednávat na telefonním čísle 606 442 122. Město Hoštka vás zve na aprílovou maškarní zábavu pro dospělé, která se koná na sále radnice v sobotu 1. dubna od 20 hodin. Ceny na místě jsou 70 korun. V předprodeji si můžete koupit vstupenku na městském úřadě v ceně 50 korun. K tanci a poslechu bude hrát skupina No Name Litoměřice. Masky jsou vřele vítány. V sobotu 25. února proběhl na sále další ročník již tradičního školního plesu. Ples se velmi vydařil, lidé se skutečně skvěle bavili, tombola byla bohatá a k tanci a poslechu hrála skupina Impuls. O přetančení se postarala taneční skupina Rise the Style. Dovolte mi, abych zahájil 8. ples základní školy a mateřské školy Hoška a abych vás na něm přivítal. Nejprve bych chtěl poděkovat všem, kteří se na přípravě plesu a na průběhu plesu podílejí. Dále bych chtěl poděkovat sponzorům, jejich seznam máte na stole, za bohaté dary. Ples zahájíme přetančením.